OK, Honko, já pospíchám do města, takže ti ukazuju tady těch 7 trpaslíků, jo, a ono je víc, těch kamenejch, co jsme se ráno fotil, že skutečně jim vyšlo sluníčko, že mají radost. Tak, a baš, jedeme dál. Jsou pisáci na procházce. Dukubají, tady běhají. Tady vidíš, jak já jezdím k tomu jezeru ráno a tamhle v mlze na druhé straně je město a tady jsem, jo, jak můžu k tomu šlapu, jo, to je stín.